Zdravím vás tady z Podmlýna. Dneska jsem se vydal tady na tu krásnou tůň a na feeder, což jako jsem vlastně asi v životě na feeder nechytal. Můj kamarád, ten chytal vždycky jenom na feeder, ale mě tady to trošku minulo, ta feederařina, tak to zkouším. Bohužel jediný feeder, který doma mám, tak je tady ten 3,3 metrů dlouhý. Myslím si, že to je zbytečně moc tady na to, na tu řeku, říčku spíš malou, a pokusíme se chytit nějakého tlouště. Tak montáž pro dnešek je celkem jednoduchá. Feederový krmítko, broček zastavovací, tam je uzlik a takový točený jakoby návazec, který udrží ten hlavní návazec, pak dál od krmítka, aby se to nezamotalo. Pak na konci tady toho je háček s žížalou. Je to montáž podle Fishing Tutorials kanálu, co dělají dva kluci z Anglie, určitě na to mrkněte, je to asi snad nejlepší kanál rybaření, co já znám. Každopádně do krmítka narveme tady tu směs. Měla by to být příchuť žížala, což vlastně odpovídá tomu, na co dneska budeme chytat. A budeme teda chytat tady v té krásné tůni a my budeme chytat právě někde tady v těch místech u toho břehu, nebo tady, kde se vlastně potká ten břeh s tou tekoucí vodou. Ještě uvidíme, kde to bude brát. Tak dneska zase máme docela extrémní podmínky, hrozně to tady fouká. Já jsem naštěstí v takovýmhle zákrytu, ale je to docela bída. Tak jo lidi, máme první rybu a je to tloušť, jak jinak to, co jsme tady očekávali, tak to tady tak je. Ale je dobře, že ryby jsou při chuti. Moje první ryba na feeder, neskutečný, co? Tak, nádherný malinký tlouštík. Tak super, ryby berou. Zabral tady v tom místě nějak, tak to tam hodíme znova. Teď něco máme. Asi to bude asi ten samej tloušť. O, nádhera. Tak. Tak pojď kluku. Nech nám tam žížalu, těch už totiž moc nemám. To tam běží nějaká veverka, ale to asi není, víte. Tak běž. Krmení zdá se, že funguje. Pořádně ho tam zamačkávám, ať nám nevypadne. A ať taky udrží si to krmítko nějakou váhu. Protože je tady docela točivý proud.
Tak a vzhledem k tomu, že mě to docela baví, musím říct, tak si myslím, že si do budoucna možná pořídím nějaký menší feeder. Určitě bych chtěl menší, protože já spíš chodím na ty potoky, že jo, jak to znáte. A tam si najdu nějakou tůň a už se vidím s tím feederem u ní. A je to tam budu tahat jedno loušťáka, okouňáka za druhým. By mohla být docela sranda, no. Docela mě zajímalo, jestli v té vodě chodí ty ryby po tom krmení, no, takhle v zimě. Já budu tady posledních pár minut, začíná být docela zima. Takže páně, přehodil jsem to někam tamhle na druhou stranu. Dalo to pěkně, to taky prcek, ale to nevadí. Poslední dnešní ryba, možná, že z těch, co jsme dneska chytli, je největší. Bude to mi asi trošku loubějc. Tak jo, tím bych to tady ukončil dneska. Ještě vyhodíme tadyhle rybkám zbytek krmení. Bylo to super, určitě se na feeder někdy zas podívám. Tady ta tůně sama o sobě, jasně super. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentujte to, že byste chtěli víc videí z feederu, pokud byste o to stáli. Ať vím, že o to je zájem. A uvidíme se u dalšího videa. Čus.